odvážné kroky, které při překonání uděláte, ukážou na sílu vašeho vztahu a stvrdí to, co si dnešní den slíbíte. Dovolte také, abych nyní při této slavnostní příležitosti vyjádřila poděkování vašim rodičům za jejich obětavost, lásku a péči, kterou vám od prvních okamžiků vašeho života věnovali. Vážení snoubenci, pevně věřím, že vaše manželství bude šťastné a spokojené. Protože jste splnili všechny podmínky českého právního řádu, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Feel like wishful thinking, pick myself up and move.